Čau, já jsem Marek Vikl, tohle je kvalifikace do Brna, kategorie Advent, váhy 5 kg, osa 20, na druhé straně taky 5 kg, dohromady 30. Kettlebell 2x20. Ještě vedu ty to natáčela. Za mě hloubku a pak dávej tu hlavu do toho předstrčení, jak oni to tam říkají. Jo? Když to upočítali, když náhodou hloubku neměl, tak... Tak je no. Jsi tam nějakou muziku pořádnou? To je takhle. Mám tam vyskali svodce. Ano, hlavně prostě tam máš muzička, no. Nebudu barvára. Tak to má rovna to. Já to strany musím dát. Čili to máš rozpočtované? Když odpočítáváš, už tam dají technici. Odmluví ne, to dám. Technici máš tam. Jo? 3, 2, 1. Pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, pojď, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Dobře, Máro. Oni tam nešli, no? Dáme hloubku, jo? 1, 2, Beru, nestůj tam, 3, Nestůj tam. 4, nechuť tam, Beru. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pojď, pojď. Pojď, Máro, pojď. Pojď, šup dneska, pojď. Pojď. Pojď, Máro, pojď. 11, 12, 13, 14, Dobře. 15. Super. Pojď, dneska, půjď se, pojď, Máro, pojď. Odpočneš pak. 2, 3, 4, pojď. 5, nepouští to. 6, 7, 8, 9, nepouštěj. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pojď dneska, Lili, pojď, Máro, pojď. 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 Já vím, že nemůžeš, pojď to, pojď. Pojď, Máro, pojď. 1, jste na hloubku, 2, Dobře. 3, 4, 5, Dobře. 6, pojď. 7, dobře. 8, pojď. 8, Máro, musíš tam dát na ruce od sebe, pojď. Jeden tam napal, pojď dneska, pojď. 9, pojď. Pojď dneska, pojď. Super, pojď. 1, 2, 3, 4, pojď. 5, nepouští to. 6, 7, pojď. Pojď. 8, Pojď ještě jeden, pojď. 9, 29. Super. Kolik to včera? 47. No. Jo, 20 sekund. Ty hovadák. Manžele, krásný čas.
Takže v klídku. Ty vole. Děj si ty kettlebelly. Ti tam nevaděj. Máš ještě minutu čas. Škoda ten jeden, no, ale fakt tam nebyl, no. Jo, nebyl. Ještě 45 vteřin. Se mají, víš? Já jsem musela jít hned. Na 2 sekundy na to. Na odpočinek. Já to nezvednu. Zvedneš 30, zvedneš. Udělej si ty kettlebelly, když tak. Neuneseš? Já nemůžu ani svoje ruce teďka. To nedám. Dáš, pojď, 10 sekund, pojď, už si tam lehni. Máro, pojď. Ještě kettlebelly. Jak budeš ruku na levou? Jo. Tak pojď, už můžeš. Nemůžu. Pojď, tak 30 tam dáš, pojď. Teď jsi nahnal tak 20 sekund, tak 20 bodů. Takže teď, když ti to spadne, tak... Pojď, jdeš to. Tak jsi na tom furt stejně, tak pojď. Nespěchej hlavně, nespěchej. Po levou nohu se musí, po levou. A pojď dolů. Nespěchej. Počkej, já to vezmu ještě z druhé strany. Dobrý, super. Ne. Jsi si dával ještě? Vole, co to je? Hustý. Ale ještě jednou, máš to za 2-3 let. Celka tím zbrzděnou.